Naše škola otevírá od nového školního roku obor praktická sestra. Výuka v tomto oboru bude probíhat v prostorách nově zrekonstruované budovy naší školy. Na zřízení tohoto oboru škola spolupracuje s Jilemnickou nemocnicí, která se spolu podílí na vybavení odborných učeben a dalších benefitech pro nové praktické sestry. V organizování a metodickém vedení odborných praxí studentů zdravotnických škol máme dlouholetou zkušenost. Studenti oboru praktická sestra u nás praktikují ve třetím a čtvrtém ročníku. Praktická sestra může bez odborného dohledu zajišťovat základní hygienickou péči, může provádět ošetřování periferních žilních vstupů, odebírat biologický materiál na vyšetření a provádět ošetřování ran. Já jsem si tenhle obor vybrala kvůli tomu, že ho jako jeden z mála považuji za doopravdy užitečný a z toho důvodu, že bude potřeba stále. Od září počítáme s tím, že studenti oboru praktická sestra budou v rámci předmětu ošetřování nemocných praktikovat na našich odděleních častěji. Jsme na studenty připraveni, máme vysoce kvalifikovaný personál, pomůcky, které budeme studentům poskytovat, budou dostávat zdarma. Toto povolání jsem si vybrala, protože je zajímavé, práce s lidmi mě velice baví a chci jim pomáhat. Vedle odborného vedení je velice důležité, aby zdravotníci byli ke studentům trpěliví, vstřícní a laskaví. A domnívám se, že takové pracovníky u nás máme. Tak, tuhle školu jsem si vybral z důvodu, že to je skvělý způsob, jak pomoct lidem, jak se dostat s nimi do kontaktu a jak jim vlastně pomoct v jejich nemoci. Střední zdravotní škola v podstatě vznikla ta myšlenka někdy před 10 lety. S tím, že nemocnice v Jilemnici se stala nemocnicí páteřní, tak ta myšlenka byla výrazně podpořena a nemocnice se rozhodla i výrazně ekonomicky podpořit vznik střední zdravotní školy, jak jejím vybavením, tak potom v průběhu vlastního provozu. Na studenty se těšíme.